Ty makáš, já jsem doma a starám se o domácnost. Tohle je očividně mindset některých žen, který se momentálně objevují na TikToku, nebo minimálně je to takový trend, který se momentálně šíří. Na TikToku se šíří antifeministický trend, že ženy by podle něj měly jenom pečovat o muže a domácnost, nic jiného. Což už samo o sobě, ten základ a ta základní myšlenka je poměrně špatná a já k tomu mám svůj vlastní názor, ale pojďme si to trošku rozebrat. Za prvý bych chtěl říct, že je to alespoň příjemná změna oproti klasickým feministickým trendům na TikToku, že ženy zvládnou všechno, nepotřebuji k ničemu muže a muži jsou vlastně úplně což já jakoby nejsem proti tomu, že by jako ženy nemohly prostě bojovat sami za sebe a že nezvládnou spoustu věcí sami, to, že už prostě potom nepotřebuji k ničemu muže, mám k tomu takový svůj vlastní názor, ale hej, whatever, nebudu brát asi nikomu názor, pokud to prostě nezasahuje do mého osobního prostoru opět, pokud prostě to nějak není úplně vyloženě špatně. To, že hází prostě muže do takového pytle, že prostě se úplně govnuje prostě za mě špatně a prostě je to taky prostě úplně děsivý názor a velmi nepříjemný a velmi toxický, ale okej, tady ten názor a tady ten pohled je hodně opačný, ale opět toho pohledu, že je opět zase extrémně špatně na tu druhou stranu, na tu opačnou stranu. Ty ženy prý očividně prostě jakoby chtějí se starat o domácnost, chtějí prostě jenom být doma, starat se o děti, zvířata třeba, prostě pít, tvářit a tak dále, což overall jako tahle ta myšlenka není vyloženě špatně a jako já osobně bych byl rád, kdybych jako dokázal pracovat do takový míry nebo vydělávat takový peníze, abych svoji budoucí ženu mohl zajistit. Mohla si ona dovolit třeba například jenom starat se prostě o domácnost, jo, aby bylo všechno ready a tak nějak jakoby nemusela chodit do práce. A jako jo, bylo by mi to asi příjemný na tom základě, že prostě bych vydělával tolik, že by si ona tohle z toho mohla dovolit. Ale je tam takový ten aspekt toho, že by to mělo být jakoby to rozhodnutí, že já, pokud bych vydělával ten dostatečný počet peněz, tak bych já tohle navrhl. Tohle mi přijde jako strašně divný mindset a strašně nepříjemný mindset zase opět z té opačné strany, jo. Že prostě ty musíš makat prostě do takový míry, abych já mohla být doma. Takhle to na mě působí a je to špatně. A já jako neříkám, že prostě práce o domácnost není náročná, že prostě starat se o děti není náročný, že prostě vařit není náročné a tak dále. Ale tak nějak je trochu předpokládám, že pokud tohle to tam není, že pokud tam ten muž nevydělává, nebo že ta myšlenka je toho, že ten muž vydělává ty peníze, tak pokud tam ten muž nevydělává tolik těch peněz, tak jakoby místo toho, aby jakoby ty ženy forsovaly nebo prostě nutili ty muže, aby makali prostě víc, tak by tam měla být právě zase opět nějaká ta kooperace, nějaký kompromis. I žena by měla pracovat, tak muž pomůže prostě s domácíma prácema, pomůže prostě navářit, pomůže starat se o děti, nebo ideálně se chce starat o děti, že jo, a tak dále. A prostě chce pomoct jakoby té ženě, což samozřejmě ne vždycky se to povede v tomhle případě. Samozřejmě známe to a jakoby já tomu rozumím, já jsem líní hovado a tak dále, ale rozumíte, kam tím jako mířím, jo. Prostě mě tady tam to přijde jako úplně strašně opět jako divný pohled na situace a divný mindset a jakoby, a jak říkám, je to taková poměrně příjemná změna na jednu stranu, že tady se objevují i ženy, které chtějí mít takovýhle život a nejsou to jenom ženy, kteří nepotřebují muže vůbec k ničemu, kteří se jako v posledních jako letech a tady ten stý nový době internetu jako se šíří a zase mi to přijde opět, jak říkám, no, prostě názor úplně na hlavu z té druhé stránky. Jo, když prostě jakoby to bude rozhodnutí muže, který vydělává prostě fakt velký peníze, tak jo, dobrý, hele, pojďme se o tom pobavit, můžem to jako brát jako nějakou jako diskuzi. Děsivý mi na tom přijde, že tady prostě je třeba TikTokerka, která udělá video o tom, jak se stát tradiční prostě ženou. How to become a traditional wife. Number one, embracing ultra traditional gender roles into your... Prostě mluví o tom, že byste měli zavést klasický genderový rozdíly do toho vztahu, což znamená, že rozdíly nějakých jako 50. let toho 20. století, jo, což znamená, že prostě jakoby právě jako žena by měla být doma, jo, muž by se měl starat o domácnost, nebo tam o prachy, o finance a tak dále. Prostě tady ten rozdíl tam už mít jako v základu v tom manželství, to mi přijde jako opět jako špatná myšlenka a přijde mi to jako až děsivě jako přehnaný. A jo, tady mluví o tom, že prostě jakoby i jaký partnery by si měly ty ženy vybírat, jak by měly brát svůj dating life a tak dále a tak dále. Fakt jakoby příjemně špatně, že by měla žena rozhodovat o tom, jestli by měla být doma nebo ne. Já si myslím, že by to měla být diskuze těch dvou jako partnerů. A že by to měla být diskuze, do který přijdete po nějaký době toho vztahu, dejme tomu, jo. Že by to nemělo být jako základní myšlenka, ze kterou by měly ženy bojovat, ze kterou by měly ženy přijít, jo. Že prostě to je taková ta klasika, jakože já chci mít prostě týpka, který vole mi bude tady, který tady bude vydělávat miliony, bude mi kupovat ty Prada kabelku,
Gucci kabelku, já nevím, jako, neznám ty značky, ale prostě totálně jakoby fancy jako věci. Já nebudu muset vůbec nic dělat a vlastně nebudu mít ani pomalou dítě, nebo nebudu se mít o co starat, jo. Prostě tohle to mi přijde úplně jako ta stejná myšlenka, kterou má jako, řekl bych i spousta žen. Že prostě já chci, aby se o mě muž staral, chci, abych byla opečovávaná, ale prostě na druhou stranu nebudu přidávat vůbec nic do toho vztahu a nebudu vlastně tam mít vůbec žádnou jako hodnotu nebo přidávat žádnou hodnotu, což přijde prostě špatně a je to extrémně jako děsivě nepříjemný názor a přijde mi až jako hrozný, jakým stylem jakoby je tady tohle podávaný a jakým stylem je k tomu přistupováno. Že by to měla být oboustranná věc, že to měly být dva jakoby lidi, kteří se doplňují nějakým způsobem a ne, že prostě jedna strana udělá všechno a druhá strana nebude dělat nic. Což jako tady u tohle případě jakoby tahle myšlenka aspoň taková, že já se budu starat o domácnost a budu dělat prostě všechno doma, aby prostě byl ten chlap spokojený, jakmile přijde prostě domů z práce, kde vydělává těžké peníze. Ta myšlenka jakoby na jednu stránku dává smysl, na druhou stránku absolutně vůbec jako za mě. Jako a tady jako na tom anti-zuberově je to rozepsaný trochu víc, že se šíří ten trend, že prostě tradiční rozdělení genderových rolí z 50. let minulého století, ženy musí vařit, uklízet, pečovat o domácnost muže, zatímco chodí do práce. Což prostě jakoby, já si myslím, že pečovat o toho týpka jakoby není úplně vyložený jejich jako nutnost, kterou dělat, ale samozřejmě jakoby já třeba o svoji partnerku chci pečovat, a předpokládám nebo doufám to, že i ta partnerka chce pečovat o mě. Že by to měla být opět oboustranná věc a ne, že jenom jednostranná. Ale s tím se asi tak nějak trochu počítá, I don't know, ale je to tady prostě tak jako děsivě popsaný. Jakoby máme tady, že nějaká modelka, prostě Nara Smith, je prostě nejznámější a tak dále. Což hele, pokud jakoby tady tansta borka mluví o tom, že prostě jako vlastně dělá nějaký cereálie snad a vaří prostě doma pro tu rodinu a tak dále. Což hele, pokud tady máš jakoby milionový zhlédnutí a máš tady prostě jakoby raketový view z toho a prostě máš Instagram a tak dále, kde prostě máš spoustu jakoby lidí, tak si myslím, že tady to dokážeš dělat, i když prostě se budeš starat o domácnost. Nebo nemá 1 milion followerů. To prostě jí vydělává si vlastně nějaký peníze. Mohla by tam hodit nějakou reklamu a tak dále, co by jí mohlo vydělat prostě ne úplně malý peníze. Takže hele, v tomhle případě, když ty tady děláš jakoby tu housewife, nebo jak se tomu prostě nadává, a prostě chceš být ta tradiční žena, kde prostě se staráš o tu domácnost, o ty děti, o prostě to, aby bylo navařeno a tak dále. A děláš o tom content na TikToku a staneš se prostě tady známou a děláš ten obsah, můžeš tam vydělávat reklamy, tak tohle to právě prakticky můžeš dělat ten content o svém normálním životě. Tohle to mi zase naopak přijde jako právě strašně jako dobrý. Že když ty prostě, pokud tady se staráš nějakým způsobem o domácnost a děláš z toho content, protože máš očividně zajímavý život, nebo třeba děláš zajímavé recepty a tak dále, tak jako v tom případě si můžeš jako začít vydělávat slušný peníze i na základě toho, že i v tom případě, že právě jako tady děláš to, co děláš každý den. Takže tohle mi přijde už potom jako v pohodě, když tady si můžeš vydělávat prostě dobrý prachy, takže si tady prostě můžeš vydělávat dobrý prachy i jako na netu. Což jako je potom už OK, víš co, že prostě tomu přidáváš nějakou hodnotu a tak dále. A jako mimochodem je to prostě hashtag tady Threadwife, kdybyste to náhodou chtěli vyhledat a tak dále. Točí vlogy prostě z každodenního života, což jako by mi dává smysl, jako jo. Že prostě si tam budou nějaký following a potom jako na tom dělávají prachy. Jasně nachystám dětem manželovi snídení blablabla. Počíná skupina tradičních manželek se navíc stylizuje do žen z 50. let nejen chováním, ale i vzhledem, což mi přijde tak jako přehnaný a děsivý. Jinak tady ten se manželky tady jsou už více jak 6 let. Považuje se za antifeministický, protože propaguje stereotypní rozdělení genderových rolí. Jasně, tady kritici trendu jednoduše nechápu, proč by měly ženy trávit své dny péčí o manžela, když mohou žít život jako ve 21. století. To mi přijde taky jako děsivý. Mnoho tradičních manželek odmítá nejen potraty, ale jakoukoliv formu antikoncepce. Takže se jedná o návrat do minulosti se vším všudy. Samozřejmě potom se tady objevily nějaké jakoby ženy, které prostě třeba by chtěly víc taky času pro tu svoji rodinu a tak nějak se o ně pečovat a tak dále, ale nemůžu, protože prostě musí chodit do práce. Protože nemají tolik peněz, což jako je logický. Je to poměrně zajímavý, šílený, že se tady tohle jako objevuje, přijde mi to jako ten názor, že poměrně na hlavu. Ale takhle, já jakoby největší problém, který jsem s tímhle, nebo který s tím názorem mám, asi jako takový, ona jako myšlenka, to není úplně jako nejhorší, ale prostě jak říkám, jakoby, když to by měla být jakoby rozhodnutí té ženy, tak si myslím, že to je špatně, aby jakoby nutili toho muže, aby víc dělal. Pokud by to prostě bylo rozhodnutí, který jako s tím oba dva souhlasí, tak je to v pohodě. Nebo když s tím přijde jakoby ten člověk, který má prostě přinášet ty peníze na stůl nebo má odvádět největší část práce, tak I guess je to v pohodě. Jinak si myslím, že o kompromis jde. A taky mi jde o to, že základ takový tý myšlenky si myslím, že hlavně v tom, že já se starám o domácnosti, makáš v tom, že prostě najdu si tady týpka, který vydělává hodně, já nemusím dělat nic. Tohle to mě spíš.
Když to je takhle jako aspoň rozdělené nějakým způsobem, tak to jako by se dá, ale když prostě to by mělo být jako, že já nemusím nic a všechno dělá chlap, to je vložení špatně. Tak viděl tak jako holek na TikToku s takovýma názorem, jsem viděl hromadu, nespočet prostě, až když se vypočet, prostě je to nechutný. No nic, tohle je pro dnešní video všechno, napište do komentářů, co si o tom myslíte, zatím mějte se, čauko.